Krásné předhalloweenské dny, mý kuliši a přátelé. Vítám vás u dalšího halloweenského videa, tentokrát ze hry Call of Duty Black Ops 3. Já vždycky do toho Black Opsu, respektive do jejího workshopu, jednou za čas zabrousím, kouknu na nějaké mapy, které by se mohly hodit k nějakým eventům, jako je třeba Halloween nebo Vánoce, nebo i občas něco mimo, a nějakou mapu si vždycky stáhnu a jednou za čas ji opět nahraju. A není tomu tak, není tomu jinak i letos, kdy se na Halloween setkáváme u takovéhle krásné a opravdu tematické mapy, která se do Halloweenu extrémně hodí. Je opět teda z workshopu, jak už jsem zmínil, a odkaz na její stažení. Pakliže byste si ji sami chtěli vyzkoušet, tak máte samozřejmě v popisku videa. Tak, tahle mapa je opravdu krásná. Jsou tady všude dýně, jsou tady zombíci s dýněmi na hlavě, jsou tady kostry, no prostě je to krása. A já jsem si tuhle mapu zkoušel. To znamená, že něco o ní vím, co nevím, tak snad s trochou štěstí společně zjistíme a snad si to hlavně společně, co možná nejvíce užijeme, a to video bude třeba co možná nejdelší. Mimochodem, teď přede mnou spadl rotačák, který já si trošku šetřím, jakmile začne blikat, tak já si ho vezmu, tak předpokládám, že začíná druhá vlna, ano, začíná druhá vlna, a mohli jste si všimnout, že já tady stojím víceméně na jednom místě a čekám, až ty zombíci ke mně přijdou, abych je zabil. Pak se něco stane, nějaká duše z toho zombíka, pakliže zombík může mít duši, nebo nevím, co to je, tak se přenese do téhle dýně. Těch dýní je tady několik, oni takhle svítí červeně, tyhle malá světýlka, tak to jsou právě další dýně, a pakliže u toho zombíka zabijeme, tak jejich duše, nebo to, co dřímou ve svém nitru, tak se přenese do té dýně a dýně se postupně, čím víc duší má, tak tím více se zvětšuje. V určitý moment, co se zvětší dostatečně, tak praskne a z té dýně nám vypadne nějaká dobrůtka, ňamůtka, která se nám může hodit. Může to být nějaký permanentní vylepšení, může to být zbraň, může to být nějaký chvilkový power-up, prostě něco zajímavého z té dýně vypadne, a proto to je důvod, že já se snažím tady u té dýně stát. A vidíte, že skutečně jako se zvětšila už radikálně, a věřím, že za chvíli se nám povede její exploze. Co ty? Poink. Rotačák, sakra. Já jsem doufal v nějaký permanentní upgrade. Jako rotačák dobrý, jako jo, je to super, je to bezvadný, všichni to máme rádi, ale já bych teďko radši nějaký permanentní upgrade v podobě nějaký lahvinky. Ne, že bych byl nějaký alkáč, jako jo, ale permanentní upgradey jsou v zombíkách prostě to nejlepší. OK, tak jo, nebudu si stěžovat. Drapnu tenhle rotačák, jo, nemůžu si teďko vzít lahvinku na revive, a jdu si tady užít teda rotačák. Budu stát tady u téhle dýně, bude to další dýně, kterou se budu snažit naplnit těmi dušemi, a uvidíme, jak mi to půjde. Doufám, že se dostanu co možná nejdál. Jak jsem zmínil, tak já jsem si tuhle mapu zkoušel, tohle jsou dvojité body, tak to si určitě vezmu. Nedostal jsem se nikterak daleko, jo, ale myslím si, že na některé ty věci jsem teda už přišel. Au! Hajzle jeden. A doufám, že se dostanu, nebo společně, že se dostaneme dál. Tak, ty budeš asi poslední, co? Tak já si k tobě. Hihi. Tak, paráda. Výborně, byl jsi poslední. Tadyhle si teda vezmu dobrou limču na revive, protože pakliže, to znamená, že pakliže mě nějaký zombík srazí k zemi, to znamená, že pokud bych neměl tuhle tu lavinku, tak bych zemřel, tak se můžu potom z toho sražení zase vrátit zpátky. Můžu si to kupovat opakovaně, ale myslím si, že to jde maximálně třikrát, to si nejsem úplně jistý. Ani nevím, jestli je to podmíněný tou mapou. Tak, samozřejmě z těch zombíků, kostlivců vypadávají nějaký upgradey, power-upy, spíš power-upy, a sebral jsem třeba náboje. Z dýně mi teďko vypadlo nic moc věc, jo? Že to opravilo všechny tadyhle, všechny překážky, což v téhle mapě mi přijde taky docela jako zbytečný. Tak. Tak šup, šup, šup. Tak, teďko vypadla dýně. Co znamená dýně? Že zombíci si mě vůbec nevšímají, dělají si to své zombíčení, takové to obyčejné zombíčení, a mě vcelku ignorujou. Je to takový docela zbytečný v tenhle moment, jo, určitě jsou situace, kdy úplně se modlíte za to, aby vám dýně padla, nebo že jste rádi, že vám padla, protože některé situace můžou být opravdu vypjatý.
Ale tohle to nebylo. OK. Samozřejmě, tudy se jde potom dál, tam se dostaneme, nebo já pevně doufám a věřím, že se tam dostaneme, ale nejdřív chci tady naplnit dušemi tuhle studíní. Tak. OK, já už jsem myslel, že to bude pátý kolo, který je vždycky náročnější a uvidíte, že tady tomu není jinak, tady je jako opravdu výrazně náročnější, respektive mi při... Aha, jo. Tak tohle to byly nějaký poslední přeživší. Tak, pátý kolo, výrazně náročnější. Tak, tohle to jsem zažil, to jsem si zkusil a vím, že to není žádná sranda. A ukážu vám, proč to není žádná sranda, jo? Protože se tady objevujou takovýhle hnusný psi, kteří bouchaj. Jo, a to není žádná sranda, protože pak, když se dostanou k vám, tak vám docela zatopěj. Tak, jojoj, nabít. Tak, OK. Ne, směl umřít. Za mnou žádný? Dobrý. Teď mám dýně a teď je možná dýně docela dobrá. Ale mně se to možná povedlo, ne už. Co? Jo, povedlo se mi to. Super, tak jo, paráda, tak to bychom měli. A já počkám v tomhle kole, vyplníme tuhle studijní a půjdeme dál. Vidíte, že mám relativně dost peněz, mám 5000, což samozřejmě není vůbec málo takhle na začátek, ale zároveň to není některak extrémně hodně z toho důvodu, kolik ty další věci samozřejmě stojí. Ale to jsou věci, na které se společně doufám, že podíváme. Tak. Tak, hezky tadyhle napěchovat tu dýni. Samozřejmě tahle zbraň není špatná, ale už přestává pomalu stačit. Protože ty nánosy těch... Aha. Instakill, jo. Nic moc teda. Nánosy zombíků, který tady jsou, tak jsou opravdu ohromný. Kaboom, jo. Tak to jsem ani nečekal, nebo to jsem vzal víceméně omylem, ale dobře. A... my se teda aspoň můžeme přesunout dál. Tak, samozřejmě, krom toho, že se dostáváme hlouběji do té mapy, která je podle mě tady ještě hezčí, jsou tady samozřejmě všude dýně, náhrobky a takový, tak super, tak jsou tady další dýně, které my můžeme naplňovat těmi dušemi. Tak já si tady vezmu nějakou limču, která nevím, co dělá, ale limči jsou prostě dobrý. Tak to, ujojojojojojoj. Chlapci, jsem trošku z vás nervózní, začínám bejt. Bych potřeboval nějakou přece jenom trošku lepší zbraň asi. Tak hele, já vám tady dám výbušnou obskulku, tak. Pozor, bouchá to, jo? No, já jsem ti to říkal. Je. Yeah. Tak, dobrý. Těch dýně tady několik, je tady tadlensta. Tak, já si tady zaplatím nějakou náhodnou zbraň a budu doufat, že mi padne nějaká dobrá. O, výborně, tahle je dobrá, ta je dobrá zbraň. Tak, akorát ideálně, kdybych do ní dokázal ještě průběžně nějak sbírat náboje, to je další věc. Tak, za kolik je to? 2500, potom se dá jít sem za 1250. Jo, takže těch míst k objevování je tady opravdu hodně a doufám, že jich společnými silami dneska co možná nejvíce objevíme. Jinak samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, tak odkaz na tuhle mapu budete mít v popisku videa, teď jsem málem zařval. Takže určitě můžu doporučit vám ji a určitě si ji pak, když se vám líbí, tak si ji zahrajte. A určitě mnoho z vás umí zombíky hrát líp než já, protože já se do nich dostanu vždycky v rámci jenom toho nějakého eventu, že si říkám, hele, je Halloween, nebo jsou Vánoce, tak kouknu, co tam zase je a hraju to potom párkrát takhle do roka jenom. A tím pádem určitě je mnoho z vás, kteří to hrajou mnohem líp než já. Mimochodem mě docházejí ty náboje a ta zbraň není tak dobrá, jak jsem čekal, že bude dobrá, jo? Takže super, mám poslední 9 nábojů. A, jo, aha, tak počkej, to se mi nelíbí, ten stav. Tak, OK, hele, tadyhle granát, tak. Jo, tak granát byl ale úplně k ničemu. Jo, já jsem oblíbený člověk mezi zombíkama. Ale dobrý, tak jo, tak tohle už by bylo trošku lepší, tak hezky. A já si jdu tam vylosovat nějakou lepší zbraň, doufám lepší zbraň. Ty. Jo, už to znělo jako, že explodovala ta dýně. Losuj. Hele, explodovala. Jú, lavinka, super.
Lahvinka, lahvinka, lahvinka. Jú, rychlý, rychlý přebíjení, no tak to je bezvadný, to se fakt extrémně hodí. A tamhle co? Co to je? Co to je? Co to je? Nějaká, nějaký ten opičák, že jo? To nevím ani, jak se používá. OK, dobrý, super, tak já si vylosuju něco dalšího, protože s tímhle tím tady jako nemůžu přežívat, to ne, to potřebuji. OK. OK, takováhle lovecká brokovka, OK, no, tak jako žádný zázrak asi. Tahle byla Modern Warfare, nejaktuálnější Modern Warfare. Opravdu jako extrémně OP a extrémně nenáviděná multiplayeru. Já jsem si s ní upřímně to hraní docela užíval, protože to byla sranda. Yes! Výborný! To jsem přesně potřeboval. Rotačák, to je přesně ta věc, kterou teďko v tenhle ten moment potřebuju. Která se mi bude hodit. Tak, OK. Já samozřejmě si tady nechám... Kde jsou ty zombíci? Kde jsou zástupy zombíků? Potřebuji zástupy zombíků, abych tady vytěžil co možná nejvíce tuhle zbraň. Co? Kde jsou? Nic, no. Tak já to kaštul na dýně prostě to jdu tady takhle rasit. Ať to využije, je to škoda to nevyužít. Dám si tady kabum, dám si tady kabum. Tak a dám si rovnou losovat tady novou zbraň, protože tohle z toho, nic moc. Třeba něco. Ne, co to je? Vůbec nevím, co to je. Mimochodem blíží se další jako další pátý kolo. A ty jsou prostě hrozný. Nějaký, jo, no to je lepší, určitě lepší, hlavně to má spousty nábojů, které asi budou teda padat úplně jako nesmyslně rychle do propadliště dějin, ale aspoň něco, no. Ale jo, tyjo, to je dobrý, to se mi líbí. Jasně, jsi frajer, no jo. Tak, OK, to bychom měli a pokračujeme dál. Moc se mi líbí ta mapa, fakt se mi moc líbí. Já mimochodem, než půjdeme dál, tak chci tyhle ty dvě dyně tadyhle explodovat, pak se chci dostat sem, což můžu udělat klidně teď. Tadyhle je nějaká další limča, nějaká elektrická, ani nevím vlastně co dělá. Jak říkám, já nejsem žádný zombie... A do prčic. Já nejsem žádný zombie master, ale... Jajajaj, to je průser. Oh! Ty vole, a jsem dole. Ještě, že mám ten revive. Tohle z toho teda... Fuh, ty pátý kola jsou prostě peklo tady. Fakt peklo. Tak, OK. Když umřete, tak je velký problém v tom, že ztratíte všechny ty lahvinky, které jste měli našetřený. Já jsem myslel, že už skončilo tohle kolo. A ono ne. To znamená, nejvíc mě teďko v tenhle ten moment mrzí, že jsem ztratil to rychlé přebíjení, který si nemůžu teďko v nějaké blízké době koupit asi znovu, nebo minimálně nevím, kde je dostupný. Jo, tohle je teda vytrvalý kolo. Konec. OK, tak jo, tak náboje aspoň. Tohle se vezmu, stamina, jasně. Tadyhle ten elektrický, to je taky za 2000. 2000 jako tady člověk získá relativně rychle. A mám tady naštěstí dvě dýně, který teda můžu ještě naplňovat a tam je taky šance, že mi z nich nějaký ty dobrutky padnou. Takže fajn, OK, teď není to tak špatný. Jak jsem si možná říkal, že to bude špatný. Tak zombíci, jasně, jen pojďte. Aha, vás naláduju tady do týdně, že si to nedovedete představit. To rychlé přebíjení, to je takový velký rozdíl. Fakt obrovský. Co to tady? Jo, super. Paráda, instakill. Tak, to je bezvadný. Tím ušetří se taky hodně nábojů samozřejmě. Aha, OK, dobře. Je, tak to si... Tyjo, to je dobrá. Je, lahvinka. Na co? Na co to je? Nevím, ale... Wow, ale ta je... Jo, já mám ten instakill. Ježišmarja. Proto je tak dobrá, protože mám instakill. Teď už ne, teď už taky není tak dobrá. Ale docela dobře drží teda, aspoň že moc ne to. Dobrý, dobrý, kolik mám? 4100. Dobrý, vezmu tadyhle lavinku elektrickou.
zrcadlo, hustý, hustý. Okej. Okay. A jdeme tady dle. A to znamená, že tady jsou další dýně na naplnění. Ano, co tady? Za 2 500, okej. Wow. Je. Já si vydávám, jo jasně, hele, já je elektrizuju, tak to je docela dobrý, ale. A nevím, jestli když mě jako sejmou, tak se to stane. Proč hořej? Jo, já jsem něco aktivoval si. Nebo, jo, já mám dýni, jasně, ale nevím, proč hořej teda. To nevím, proč hořeli. Ale tak dýně se hodí samozřejmě. Se tamhle vzadu, se ještě podívám. Kam jdeš? Tak. Samozřejmě teď to moc neladu do dýní, ale aspoň si získávám nějaký peníze. Oh, jo, tak tohle je ser. Ty vole, těch tady je. Tohle je přesně to, co potřebuju. Je tady něco? Jo, tady něco. To je Tomík? Je to Tomík. O. Nevím, jestli je tak dobrý, ale minimálně jako zvukově je fakt uspokojivý, takže mňám. Tak co seš ty? Speed kola! To se bude hodit určitě. A počkej, za 2 500 tamhle bylo něco dalšího. Jo, počkej, rychlejší přebíjení. Yes! Za 2 500 něco, co nevím, co to je, ale beru to, dej mi to. Nějaký, to mě jako léčí, když střílím, nebo co? Nevím. Se trošku obávám, že tady bude fakt ale jako hodně nepřátel, co? Asi už. Když jsem viděl, kolik jich tady bylo předtím. Jo, ale to nabíjení je fakt teda boží. Proč? Proč běžíš bez hlavy? Mám revive, že jo? Mám revive určitě, ale nechtěl bych teďko být sražen k zemi, protože bych přišel o všechny své dobroty, které už mám našetřený. Co to je? Dýně, jo, hodí se. Bezvadný. To je budíku, co? To je bezvadný. Mňam, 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 mňam. Kam jdete? Jo, ale za chvíli mi určitě dojdou náboje, že jo? No, dokonce se to už stalo. Jakože hodně nábojů mi všude dochází. OK, dobře, tak já potřebuji nějakou zbraň. Potřebuji zbraň, co je tady lensto? Co to je? To je nějaký, to je nůž, ty já nechci nůž. A do prčic, ono jich tady není. Ježíš, ono jich je tady fakt hodně. Jsem čekal, že tady už moc nepřátel není. No a já si teda jdu losovat, no. Vy máte obskulku. A ne, já jsem udělal hroznou blbost, že jsem se tam vrátil a přišel jsem o všechny své dobroty. Ach jo. Kabum. Ještě nemám žádnou zbraň, ty vole. Takže potřebuji zbraň v první řadě. Dělej, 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 dělej. Jakože asi bude dobrý, ale ne! Ne, to je blbý, to je hodně blbý, to je hodně blbý, to je, já umřu. No, tak to je v pytli. Ne, ještě jsem to přešel. A je to konec. Ach, jich ouvej, přátelé moji. Nicméně, tak jako tak doufám, že se vám to líbilo. Moc té mapy jsme neobjevili, i když. Ale nebylo to tak špatný zase, nebylo to tak špatný. Určitě je pěkná, atmosférická, zahrajte si ji sami, pokud se vám líbila, pokud se chcete dostat dál než já. A já vám prozatím moc děkuju, že jste se na tohle video koukali. Doufám, že si celý halloweenský speciál užíváte a mějte se krásně. Ahoj!